V neděli 8. února proběhla v Královéhradeckém hudebním klubu Čtyřka vernisáž výstavy uměleckých děl Lukáše Cinkaniče. Je to takový průřez mojí tvorbou, že tady jsou nejstarší věci z roku 2010 až vlastně nejnovější práce 2015 a pravidelně vůbec nevystavuju, ani to nemám moc v plánu. Já, jelikož jsem vzešel z nějaký tvorby v ulice, jakožto street art, zešel jsem i graffiti, tak nejsem na to moc zvyklý a nemám to zatím moc v plánu. Nejradši se prostě prezentuju v ulicích a tak legální spíš tvorbu, než nelegální. Další reportáže z Hradce Králové najdete na následujících odkazech. Wait.